Hezký den, vítám vás u sledování zpravodajství televize Odra. 15. listopadu proběhlo další jednání Rady města. V následujících minutách se podíváme na několik bodů, které měli radní na svém programu. Ty nám okomentuje nově zvolený starosta Libor Slavík. Hezký den, pane starosto. Dobrý den. 15. listopadu proběhla první schůze rady v novém volebním období. Já teda mám několik bodů, které mě zajímaly. Tím jedním je bod číslo 18, a to informace o schválení projektu Přírodní vzdělávací zahrada pro základní školu Sjednocení. O co se tam jednalo? Tak již v minulém volebním období rada města schvalovala podání žádosti o dotaci na rekonstrukci a obnovu prvků v zahradě základní školy Sjednocení a v podstatě teď bylo informace o tom, že dotaci získáme ve výši 85% uznatelných nákladů. Tato akce je zařazena v rozpočtu na rok 2019 a v příštím roce se bude realizovat. Bod číslo 41 byl dodatek ke smlouvě o dílu projektová dokumentace rekonstrukce školních kuchyní Studenka. O tom už taky byla spousta informací o tom, co se bude vlastně dít se školními kuchyněmi. Jak to v tuto chvíli vypadá, v jaké to je fázi? Tak v podstatě projekt na rekonstrukci školních kuchyní by se měl odevzdávat do konce měsíce listopadu, takže bychom měli mít projektovou dokumentaci na rekonstrukci všech tří kuchyní v základních školách, tak jak rozhodlo v podstatě předchozí zastupitelstvo města. No a v podstatě se začnou připravovat kroky k tomu, aby se jednotlivé rekonstrukce zahájily, protože nejpalčivější v tuto chvíli a zřejmě jako první přijde na řadu kuchyň na základní škole Sjednocení, pak na základní škole TGM a naposled to bude na základní škole Butovická. Je předpoklad, protože ty kuchyně, zvlášť na Sjednocení a TGM, jsou opravdu ve velmi špatném stavu, takže s nimi se bude začínat co nejdříve, jak na to bude možné, tak podle toho budeme k tomu přistupovat. Další věc, která mě zajímá, to byl přínos číslo 2, a to zrušení veřejné zakázky malého rozsahu na službu posouzení technického stavu budov města Studenky. O čem jste jednali? Tak v podstatě je to takový, nechci říct kostlivec, ale v podstatě je to posouzení všech budov v majetku města, to znamená z pohledu pasportu, energetické náročnosti a tak dále, takže nějakou dobu se to vleklo, teď se udělalo výběrové řízení, bohužel se přihlásila pouze jedna jediná firma a to v podstatě ze čtyřikrát dražšími cenami, než které odbor místního hospodářství původně předpokládal, to znamená, že tuhle zakázku jsme zrušili a bude vypsána znova. Poslední věc, která mě zajímá, byla projednávána v rámci organizačního materiálu a to je informace k přípravě dodatku číslo 1 ke smlouvě o dílo cyklistická stezka Studenka Nová Horka. Ta stavba je pozastavená, jak to vlastně vypadá v tuto chvíli? Tak v podstatě vše směřovalo k tomu, že se bude ještě teď na podzim pokračovat v tomto projektu, protože bylo spousta chyb v projektové dokumentaci, to znamená projektant celou tuto akci nezvládnul, musel dělat kompletní opravu projektu. Nyní už je projekt předán, včetně realizační firmy. Nicméně v tuhle chvíli nám stopku vystavilo ředitelství silnic, protože v období od 1. listopadu do 31. března není možné provádět práce, které s tím byly související na vozovce, to znamená demontáž svodidel právě na těch mostech přes řeku Odru a podobně a té protihlukové stěny, takže tím pádem muselo dojít k pozastavení toho projektu a začne se pracovat na něm až od 1. dubna roku 2019. S tím, že tam bude posun datumu realizace cca někdy do srpna příštího roku. Takže připravují se i kroky spojené s tím, abychom nepřišli o dotaci, ale abychom mohli tuhle dotaci použít jenom s odsunem časového období. Ode mě to vše. Já vám děkuji za váš čas. Mějte se hezky, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Minulý týden se divákům znovu otevřely prostory bývalého kina Tatra. Pro příležitost promítání dokumentárního filmu Buffo Alvarius museli dobrovolníci celé kino uklidit a dát znovu do provozu. Po velkém úklidu se tak promítací sál na jeden večer opět zaplnil diváky. Samotnému promítání předcházel velký úklid kina. S tím během čtvrtečního odpoledne pomáhalo organizátorům několik dobrovolníků.
Původně měl být film promítán v krytu ve Studénce, ale pro velký zájem se organizátoři rozhodli znovu oživit prostory starého kina. Dobrovolníci tak museli celé kino uklidit, mimo střepy a prach také museli znovu usadit vytrhané sedačky. Tak já nedokážu úplně posoudit, jaký je ten technický stav budovy. Zdá se mi, že tady nezatýká, ale každopádně byl tady velký nepořádek, protože se tady předtím někdo vloupal, jako nějací vandalové, dokonce myslím, že to řešila městská policie, takže byly tady některé ty sedačky vytrhané, spousta nějakých odpadků, kupa prachu, ale v zásadě je to funkční kino svým způsobem, když odmyslím to, že tady není elektřina, voda, vytápění a tak dále, tak je to, mi se zdá, v poměrně dobrém stavu. O znovu otevření kina se postaralo 12 dobrovolníků. Organizátorům akce se tak začali sami ozývat lidé, kteří s úklidem promítacího prostoru chtěli pomoct. A jako všem je to jako perfektní myšlenka, protože jako kino tady stojí už tak živá, teďka je to vlastně nevyužitý prostor. Přišlo mi to jako takový originální nápad, já to v takových, dá se říct, obrazně řečeno v bojových podmínkách, protože tady vlastně nic není, elektrika, nic. Tak by se mi to jako hodně zaujalo, že to je jako hodně dobrá myšlenka. Super, protože se to tady jako probudí, že jo, možná třeba vzniknou nové nápady, co tady s tím. Film Bufo Alvarius je pojmenován podle žáby žijící v Sonorské poušti. Její žlázy vylučují psychodelickou látku, o které pojednává tento snímek. Dokument je koncipován jako strhující audiovizuální dobrodružství, které je doplněno výpovědmi lidí, kteří se vydali na cestu do Jižní Ameriky za jedinečným zážitkem. V Kolumbii jsme byli 14 dní. A během toho jsme ještě procházeli rituály s tradiční medicínou, která se jmenuje ayahuasca. A pak tam za námi přijel mexický šaman Octavio Retic, doktor původem, a ten s námi pracoval s tou medicínou Bufo Alvarius. A pak jsme ještě dělali nějaké dotáčky v Česku, kdy jsme dotáčeli Stanislava Grofa, Michala Vančuru, Pavla Bem a ještě Viléma Poltikoviče. Promítání začalo v 7 hodin večer a po jeho skončení byla přichystána diskuze s autory filmu. Odborný poradce projektu Ondřej Bahník organizoval celou výpravu a sám s Bufo Alvariem osobní zkušenost. Člověk se dostane za hranice svého vnímání, proletí vlastně svůj život, svoji biografickou rovinu, proletí, jakoby bych řekl, mnoho sfér a dostane se až za to. A lidé to popisují jako setkání se stvořením samotným a rozpuštění se v něm, že ten pilot, pozorovatel těch procesů, se v tom dění úplně rozpustí. To znamená, že se stane vším a poté musí znova poskládat a přiletí zpátky. A my se jenom snažíme to skrze hudbu a skrze vize, obrazy ve filmu, tak trošku zachytit, ale ono je to nepopsatelné. Co bude se starým kinem dále, zatím není jasné. Organizátoři akce se snaží poukázat na to, že ve městě je nevyužitý prostor. Je možné, že se v budoucnu ještě setkáme s dalším jednorázovým promítáním. Pondělí proběhne ve Vagonářském muzeu přednáška na téma drážní architektury. Návštěvníci se dozví více informací o historii drážních budov a jejich architektuře. Probírat se budou také drážní stavby ve Studénce. Přednášku doplní modely s železniční tématikou. Více se dozvíte 26. listopadu od 17 hodin z úst Aleny Borovcové. Zájemci o kulturu a divadlo se mohou 30. listopadu v Dělnickém domě zúčastnit představení Sedlnického divadla s názvem Zase ti tupitelé. Děj hry se odehrává během zasedání zastupitelstva malé obce. Místní zastupitelé mají na programu několik bodů, během kterých se ukáže, že není rozdíl mezi vysokou politikou a tou komunální. Během představení si můžete udělat obrázek o tom, jak funguje politika všude ve světě. Začátek je v 18.00. Vánoce jsou za dveřmi a s nimi i tradiční rozsvícení vánočního stromu na náměstí Republiky. Letos to bude v duchu ladovských Vánoc. V rámci dvouhodinového programu se můžete těšit na krásné dekorace, čertovské radovánky, koulovačku, zpěv a kouzla. Pro dospělé bude přichystána zabíjačková ochutnávka a ti menší se mohou těšit na originální vánočku. Ochuzeni nebudete ani o oblíbené pouštění balónku s přáníčkem. Strom se rozzáří 2. prosince v 16 hodin. Pěvačka, textařka a skladatelka Lenka Filipová zavítá do Studénky. 7. prosince zahraje v Dělnickém domě společně se Smyčcovým oktetem a všichni si tak budou moci poslechnout hity jako Za všechno může čas, Částečné zatmění srdce nebo Zamilovaná. Vystoupení začne v 17 hodin.
Na čtvrtek 15. listopadu si pro vás Sax Studénka přichystal jazzový a bluesový večer. Těšit jste se mohli na dvě kapely. Tou první byla mladá studénecká formace Tulejbus. Po nich už nastoupil na pódium Francouz Nico Zizi s polskými muzikanty. Kapela Tulejbus ze základní umělecké školy Jana Amose Komenského zahájila večer v 18.30. Osm muzikantů pod vedením učitele Jana Tuleje zahrálo několik převzatých jazzových skladeb. Po nich už na pódium nastoupila francouzsko-polská formace Nico Zizi Band. Nico Zizi vlastním jménem Nikolas Dankiewicz přijel do Studénky s polskou kapelou. Čtveřice muzikantů rozproudila přísálí svými bluesovými riffy. Nico Zizi si během své hudební kariéry zahrál také s několika světovými muzikanty bluesové scény. Rád hraju s Donaldem Kinzim, beru ho jako mého velkého bráchu. Skvělý je také Leiburn Meadow, který často jezdí do Česka, a Tim Mitchell. Tihle tři mi přirostli k srdci a vždy si s nimi rád zahraju. Nico hraje na kytaru od svých 11 let a celou dobu se drží bluesového stylu. V něm kombinuje například prvky funky i rocku. Jimi Hendrix, Stevie Ray Vaughan as well. Ovlivnil mě například Jimi Hendrix a Stevie Ray Vaughan. Když jsem byl teenager, chtěl jsem být jako on. Dále na mě měli velký vliv Robert Gray, Eric Clapton, Albert King a vlastně každý na bluesové scéně. Inspiraci beru také v reggae a rock'n'rollu. Rád si vybírám z různých stylů hudby, takže klidně může být i hip-hop. Nico Zizi má na svém kontě celkem 6 alb a na tom 7. v těchto dnech pracuje. Nová deska by měla vyjít v únoru příštího roku. Podrobnější rozhovor pro vás chystáme do příštího hudebního magazínu. Než se s vámi rozloučím, podíváme se na to, jak se dařilo našim hokejistům v uplynulém kole krajské ligy. V sobotu hrála HC Studénka v Horním Benešově. První třetina hostům moc nepřála. Naši hráči se sice ve 14. minutě dostali do vedení, soupeř ale v zápětí srovnal na 1-1. Benešovští přidali ještě jednu branku a poslali Studénku do šaten za stavu 2-1 pro domácí. Vše se ovšem otočilo v následující třetině, kdy naši hráči skóre dorovnali. V poslední části utkání studénečtí soupeře přehráli o dvě branky. HC Studénka tak zvítězila 4-2 a dále si drží druhé místo v tabulce krajské hokejové ligy. Dnešní zpravodajství je u konce, budu se na vás těšit na viděnou opět příští týden. Mějte hezký den.